Protože už mi to bylo řečeno před rokem a pořád jsem to odvolávala a neměla jsem na to takovou odvahu a tenhle rok se mi tak nějak podařil a řekla jsem si, proč ne, je to taková výzva a já se na to těším. Představu nemám žádnou, já jsem teda volala s panem rešeršistou, ale nemám tušení, na co se mi bude pan Kraus ptát. Teď jste mi zaskočil. Nemám, nepřemýšlela jsem o tom, ale možná mi něco napadne ještě za tu dobu, než se s ním budu bavit, tak třeba vás překvapím. No, je to zvláštní, ale momentálně nejsem vůbec nervózní, ale spíš se tak jakoby těším, ale já si myslím, že ta nervozita přijde, ale zatím si to nějak užívám a tak.